Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od Sumečka srdíčkového. Přáteličkové, nám se vrátil průjmík. U Sumečka je to to, co s čím jsme začínali a s čím vlastně jako Courek přišel, velký bakteriální průjem. Laboratoř diagnostická už nepotvrdila, že by tam byly bakterie, ale vrátilo se nám to zpátky. Nemáme úplně pevné hovínko, takže s tím ještě trošičku zápasíme. My jsme dlouho čekali u Sumečka, než jsme došli k tomu, aby jsme mohli vůbec do toho tělíčka zasáhnout, a ten zásah byl velký. On měl obrovský zánět v tlamičce, měl chrčel, když přišel do útulku, sýpal, průjem, byl tam bakteriální průjem a tak dále, takže my jsme museli to tělíčko stabilizovat, ouška špatný a já nevím, co všechno, proto je má i překlopený, protože tam byly záněty, svráb a ono, když si to zvířátko škrábe, tak si může poškodit vlastně tu tkáň a ta se nalije takovou tekutinu a pak se ty ouška ohnou, pokud se to neřeší. A i když se to řeší, tak tam zůstává deformace. On to má ještě v mezích normy otevřené, protože existují kočičky, kterým ta ouška se musí odstranit, protože překrývají ten vstup do toho ouška, tam se potom, tam není dýchatelno a tvoří se tam o to víc ty záněty a tak dále. Užíváme léček do žíly na to, aby jsme vlastně zpevnili bobečka a dostává gastrointestinální stravu, dostává probiotika a my vlastně jedeme tou cestičkou dál a moc si přejeme, aby byl co nejdříve v pořádku. Šchlapeček taky toho překonal mnoho. Když už to bylo možné, protože on měl tak obrovské záněty, my jsme si vůbec nemohli dovolit sáhnout do té tlamičky. Když už to bylo možné, tak se zrevidovaly zoubky, nějakému tam zůstaly, většina šla ven a stalo se tak na klinice za přítomnosti anesteziologa. Ještě se to všechno přerentgenovávalo, aplikovala se jícnová sondička, tou jsme podávali léky. On naštěstí jedl od začátku, takže to jídlo nebylo potřeba, ale léky určitě, protože tam zase nešlo do té tlamičky nic prostě dát, nic prostě aplikovat a je to krásný kočičí kluk, je to nádherný kluk, papá nám a věříme, že srovnáme ještě toho bobka, půjde z té klece ven a pak bude na gastrointestinální stravě a no, my jsme to měli u tygříka úplně prostě, no, tenkrát tomu chyběla i mikroflora tygříkovi a srovnávalo se to dlouhodobě, tak věříme, že tady to půjde lépe a co kočička, to originál, opravdu může se vždycky přihnat cokoliv, samozřejmě může přijít i nespecifický zánět střev a tak dále, ale tím, že on byl zatížený a tím, že on byl potom operovaný a já nevím co všechno, tak to je všechno oslabení, jo, takže takhle. Přátelé, vy se mějte krásně, on je úžasný, hodný, milovaný kocourek, Sumeček srdíčkový, vás zdraví. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.